Takže čau ves lidi. Dneska jsem tu, vlastně nejsem tu sama, jsem tu s mámou. No a dneska se budeme točit. Otázky a odpovědi. No ne, otázky a odpovědi, mám tek. Mám tek. No, mám tek. Akorát, že to je spíš nadtek, viď? No, spíš na tek, ale vlastně i mám tek, no. Ale trošku jsme to vylepšili, takže prostě my to budeme psát na papírek. Prostě ty. No, chápete, jo. On nechápe, tak to pochopíte. Takže jednička je moje nejoblíbenější jídlo. Plněné knedlíky uzeným masem. Správně? Jo. Mám Že bod. máš bod. Dvojka, moje nejoblíbenější sladkost. Karamelky. No, jenom karamel, ale To je jako, jedno. to ti uznám, jako, že To jo. samý. Protože jakýho českého zpěváka mám nejradši? Michala Davida. Jak to víš? To je máma, ne? To je čtvrká, moje nejoblíbenější činnost. Gumičkování. No, správně. A tohle nebudeš vidět? Kde bych chtěla bydlet? Jakože na vesnici nebo V Babicích. Špatně. Chtěla bych bydlet v Anglii, protože Anglii, mě jo. baví angličtina. Mhm. Jo. Konc, Jo. to byla 5, že jo? Mhm. Jo. Takže teď 6. Kde jsem ještě nebyla? V Jablonci nad Nisou nebo v Kadani? V Jablonci. Správně. Takže potom to byla 6, takže poslední otázka 7. Co mám radši? Malování nebo chození ven? Malování. Chození ven. No, tak to teda ne. Jo. To teda ne. Jo, já malování jako někdy si zamaluju, ale jinak. Rozhodně častěji, než chodíš ven. No jo, ale mám radši chození ven mám radši. Tak proč víc maluješ, když máš radši chození ven? No jako já maluju jenom prostě, když se mi chce, ale radši chodím ven. Já chodíš málo ven. No ven, Kecáš. radši chodím prostě ven. Kecá. Nevěřte jí to, ona kecá. Nekecám, prostě chodím radši ven. Takže to je 5-2. 5 otázek máme stejných. 5 otázek. A 2 máme rozdílný. Jo, Babice a malování. jasný. Tak si to napíšem to samý o tobě. Dobře. Takže teď jsme to napsali o mámě, takže to taky přečtem. 4 otázky. Moje nejoblíbenější jídlo. Svíčková. Správně. Jo. Moje nejoblíbenější sladkost. Ta čokoláda od Lind, chili. Ano, čili čokoláda. Jo, super. Další? Jakýho českého zpěváka mám No, to jsem nejradši? nevěděla, ale slyšela jsem Michala Hrnca. Ano, Michal Hrnca. Další? Moje nejoblíbenější činnost. Čtení. Ano, čtení. Super. Za 5. Kde bych chtěla bydlet? No, na vesnici. Na vesnici na Moravě, ano. Super. Za 6. 6. Kde jsem ještě nebyla? V Kadani nebo v No Jablonci? tak jako, já jsem neviděla, slyšela jsem v oboji. Byla jsem v oboji. Aha, takže to bylo špatně. Byla jsem i v tom, ano. Já jsem myslela, jako, že jsi nebyla v oboji, takže to je To máš špatně. Co mám radši, malování nebo chození ven? Chození ven. Chození ven, Jo. ano. Takže vyhrála jsem, měla jsem jenom 1 chybu. Jo, Ty jsi dobře. měla 2. Dobře, no. No, Michal. Já ti to uznám. Já Nejlepší. ti to uznávám. Je Jo. nejlepší. Je nejlepší. No, to teda jsem, no. Tak čau. No, tak. My zase někdy přijdem. Jo, někdy, ale kdy? V Chorvatsku. My se ozveme z Chorvatska. Jo, Dovolený. vlog z Chorvatska. Jo. No, tak nazdar.